Odtrženo, sečteno a dnes pan Petr Holec. Dobrý den, mistře. Je mi potěšení, mistře. Jo? Mhm. Můžete se takhle podívat na mě trošku? Proč? Jestli vidím ve vašich očích smutek. Ne. A vy v mých? Ne? Trošku jo, ne? Ne. Víte, že tady oba sedíme bez metálu? No tak to jo, ale nás, Xavere, hřejou hodnoty, ne? Já jsem si tak představoval, pane Holče, že dneska tady budu sedět na Vilzonce a budu to tady mít. Zase nic. A ty hodnoty, co jsou platné hodnoty bez metálu? Já je tam cítím, Xavere. Mě to hřeje. Myslíte? Mhm. A myslíte, že nějaká naděje? Pro vás jo. No tak za pokrok v oblasti kultury nebo něco? Ne? Nejen tam, vy si to odpracováváte. Já to můžu potvrdit. Jo. Já myslím, že příští rok, Xavere, přichází váš čas. Jo. A co si odpracovávám? Že jsem byl v SSM? Nebo? Třeba No. závadné myšlení a podobné věci. No. Dobře. Ale ve vstupu vojsk mám jasno. A rozdíl od jiných, pane Holče. On to nikdy nepropagoval. To No. není pravda. On to jenom chválil. Ne, on ten chválil. No a mám tady věci, o kterých se hovořilo v českých médiích během posledních dnů, tak se na to pojďme podívat. Toto bude váš obor. Já jsem se toho člověka leknul, Xavere, podívejte se do těch očí. To je, co tam vidíte? No, To je zlo, ne? To je čirý zlo? já z toho člověka jde opravdu strach. A já se bojím i na to téma žartovat, protože vypadá jak nějaký vůdce Talibanu. On vypadá jak džihadista, který jde teď někomu uříznout hlavu a natočit o tom video. Představte Co? si, představte si ten pohled, ty vousy, ta snědá vizáž, teď ještě tak nafocený, že má na palici takovou tu věc. No je tam Aláh, ne? No, ale když se podíváme na ten titulek, Xavere. Já ho přečtu. Ano, O to jsem placený. dobře. Otakar Foltín se po angažmá na úřadu vlády vrátil k prezidentovi na Hrad. A já jsem chtěl říct, Xavere, svět je nakonec v pořádku. Guma ke gumě, ne? Guma se vrací ke gumě, plukovník se vrací k prezidentovi. Tak to má být a oni se oba chovají jak gumáci, ale teda tenhle samozřejmě, to řekněme, že prezident Pavel se civilizuje trochu. Jo, Jo. řekl byste? No tak neříká lidem kreténi, šmejdi, svině. Svině. Tak. Tenhle ten nám založil klub sviní, mimochodem, to bude jeho věčný odkaz, za to musíme děkovat, pokaždé, když ho vidíme. Ale jinak je to v pořádku, vrací se domů. Co on tam dělá na tom hradě? No tak šíří ty samé hodnoty, jako je šířil teď v Podhradí. Já myslím, třeba straší tam. Straší tam, no. A vemte si, že on vždycky říkal, když se ho ptali, a prosím vás, jakou vlastně máte funkci, přesně, že takhle mluvíte jménem vlády, říkáte lidem svině a kreténi. A on říkal, já tady nejsem vlastně, já jsem na hradě, já jsem u pana prezidenta, já jsem si sem jen tak odskočil zrovna dneska a zase jdu zpátky nahoru. To jsou nebezpeční lidi, pane Holče, víte o tom? Tohleto, Xavere, já beru, já celou tu 4letku toho Fialova režimu, který naštěstí končí, beru jako něco, co se přihodí jednou za x let, jako že se nějak svět zblázní. V tomhle případě Česko, ale on je toho úplně prostě symbolem. Česko se úplně zbláznilo, když takovýhle člověk mohl strategicky komunikovat za vládu, chápete to? No tak každý nějak vypadáme, O to nejde. se dá, ale to, co z něho padalo za nesmysly, já se divím, že nikdo nepřišel a neřekl o to kare dost. No tak my jsme to říkali taky, my dva třeba jsme to říkali. Jsme to říkali. No. To je pravda. Takže se nedá říct, my jsme bojovali za vlast vlastně. My jsme bojovali za vlast a nakonec to řekli za nás voliči. Což jsme i my. A díky bohu za to, že to takhle ty volby dopadlo. Protože kdyby nedopadly, tak ten pokračuje na hradě i v Podhradí. Já bych, pane Holče, ještě počkal, protože my ještě nemáme novou vládu. Já vím. A já chci doufat, Xavere. Říká se, moje tajné informace z Podhradí a od lidí blízkých ODS, že Fiala ubezpečuje, nebojte se, to ještě dopadne dobře. No tak Petr Fiala je šílenec, tak
Co říká, on je asi jedno. Bych tam ten Turek, problémy. Bůh ví, co on myslí, že to dopadne dobře. Víte, co si myslím, jak to dopadne? Že Petru Fialovi v Brně udělají takovou malou repliku Strakovky, tam ho posadí a budou udržovat v povědomí, že je pořád premiérem. Udělají mu nějaký obchůdek malý, kde si bude moct nakoupit, kde budou korunové ceny, aby viděl, jak to pořád zlevňuje a tak, a tam bude on udržovat ten svůj odkaz. Mm-hmm. Tak já si myslím, že to bude jinak. Já si myslím, že se vzdá mandátu poté, co nebude šéfem ODS a odjede jako velvyslanec do nějaké středně významné země. No, to je bylo asi nejlepší řešení, že by se vzduch vyčistil, ne? Úplně. Nevím, zůstane tam podobná sorta lidí, jako je pan Foltin, kteří jsou schopni říct, že je potřeba kopat příkopy. Mm-hmm. Pane Holče, to mi jako... No ale vidíte, Xavere, jak to nakonec ten se stejně jako zafunguje, ne? Tak teď oni do toho příkopu spadli. Sami si ho vykopali a teď do toho spadli. Co? Je to tak. Polská ministryně kultury navrhuje zrušit rozhlasový a televizní poplatek. Mimochodem, jako sympatická dáma. Ajajajajaj, Xavere. Ty poplatky. No, poplatky. Říkejme pravdu, ne? To jsou daně. To za prvý. A za druhý, víte, co mají v Polsku za vládu teď? To je ta správná vláda. Oni stojí na správné straně. Mají tam vládu Donalda Tuska, to je správný eurokádr. Akorát, že když se stal premiérem, tak přestal dělat takovou europolitiku. Takže teď to chce prosadit vláda, která je jakoby probruselská a podívejte se, já nevím, slyšel jste někde tady teď ještě od Fialovců, že by řekli, že ohrožují nezávislost polské veřejné televize, nebo... Slyšel jsem to od jiných, jako samozřejmě, protože já se někdy dívám na ty sociální sítě. Jo. Psal mě přehled, můj mobilní telefon, kde to teď je. Kolik času trávíte kde a já mám, myslím, 2 hodiny týdně. Já to dostávám taky. No ale to omezím. 2 hodiny týdně vyhozeného času. Je to tak. Věnujte se literatuře. Jo, to já se věnuju. Mám pro vás novou sbírku známého básníka, Dotekisty. Dotekisty? Takže poezii. To poznáší duši a ducha, Xavere. Jo. Tak záleží asi jak která, že? No tak zdechy ho určitě snad, ne? Zdechy asi, jo. No. A podívejte, jak to myslíte, že to dopadne u nás jako s těmi poplatky? Já doufám, že Babiš dodrží slovo a zruší to. No já doufám taky, Xaver, že nám zruší tu daň. Ale je potřeba ještě říct, že ve víc než polovině zemí EU se platí ty televize, které nejsou veřejnoprávní, jsou státní, protože prostě zřizovatelem je stát na to dohlíží formou politiků, tak jsou financovaný ze státního rozpočtu. A nikdo neříká, že třeba západoevropský televize financovaný ze státního rozpočtu jsou najednou vládní a podobný? No mě ještě nikdo nevysvětlil, jaký je rozdíl, když je to státní a veřejnoprávní. Ono je to trošku totéž, pane Holče. Je to úplně totéž, je to jenom hra se slovy, Xaver. No je to hlavně hra o cingily. No, a že jsou velký, ne? Jo, 9 miliardiček skoro. No je to... Podařilo se to vylobovat pan Baxa v čele a pan poslanec Lacina. Víte, kdo to byl? Xaver, štěstí je, že pan poslanec Lacina skončil. Tak já mám teď největšího kamaráda ve sněmovně, toho pana Jakoba. Ten přežil. No a Lacina to byla taková dvojka. Lacina Jakob. Zůstal mě Jakob. No tak možná ještě někteří další. Musíte si ho hejčkat. Já si ho hejčkám. Já ho taky jako zmiňuji často. Je to mimořádně talentovaný muž. O tom žádná. Dobře. Militantní a bezduchý Reichl rozmetal Pavlův projev z Hradu. Psali první zprávy .cz. No, na to nemusel být Reichl, ne? Máte pravdu svatou. My jsme to říkali taky, ne? Já jsem to říkal ve streamu. Má pravdu. Já jsem Xavere nepochopil, proč 28. říjen je přeci náš svátek, ne? No ježiš, co? Samozřejmě. Čechů všech. Proč tam nebylo o Česku téměř nic?
Proč tam byla EU, NATO, Česká televize, Český rozhlas? Proč tam byla Ukrajina a Rusko? Já nevím, jestli mu pořád neřekli, že je českým prezidentem. Já myslím, že se nakazil totiž Petrem Fialou, což byl ukrajinský premiér. A teď na to dojel ve volbách. Ale ten projev nebyl nějak skandální, ale bezduchej byl, ale mě to nepřekvapilo. Hledal byste nějakého politického ducha v Petru Pavlovi? Ne, No. ale nechci být v opozici, protože vy máte vždycky nakonec pravdu, jak známe z historie. Ale, pane Holče, proč nenajali někoho, kdo by mu napsal dobrý projev? Já vám na to odpovím, Xavere, protože oni si myslí, že tohle byl dobrý projev. Oni jsou o tom přesvědčení. Nebyl. My to víme, ví to i tady Jindřich Reichl a další, ale oni si myslí, že to byl dobrý projev a vemte si ve vládních a prezidentských médiích, jakou chválu a slávu to sklidilo. Oni se takhle ubezpečují vzájemně. No? Takže oni si myslí, že to byl super projev. Já jsem teda žádnou chválu, vy jste někdy četl. Nechte si udělat rešerše. Jo, na to, abych se dozvěděl pravdu. A já na to nepotřebuji rešerši, mně stačí, já jsem to 2krát slyšel, protože jsem některým věcem trošku nevěřil vlastním uším. No. A já takové ty velmi laciné věci, které by ani Klaus, ani Zeman, ani Václav Havel nikdy neřekl. Moc laciných věcí už v Česku není. No, tak nejlacinější v Česku momentálně byl projev prezidenta. Jo. K čemu nám budou ty silnice, k čemu nám bude to dobré školství, k čemu nám bude to zdravotnictví, když nás napadnou? Rusáci. To byl argument už totálního zoufalství před těma volbama. Vlastně nemusíme nic dělat, protože nás teda napadne Putin a nebudeme už potřeba bydlet, jíst, pít, nic, ne? Já vím, ale on tam říkal, že nám hrozí napadení, ale komu nehrozí napadení? Planeta je jenom jedna a pořád jsou tady nějaký skupiny lidí, kteří chtějí to, co nemá a má to někdo jiný a pořád se to nějak jako přelívá. Ono taky před pár lety Afganistanu nehrozilo napadení. I dalším zemím. I dalším zemím. Je to takhle, Xavere. Petr Pavel převzal teď žezlo Petra Fialy a celý tý jeho agendy, včetně Ukrajiny, a vyrazil k další volbě prezidentský. Vstříc druhý svojí 5 let se na Hradě. Takhle to je. No, pane Holče, já nevím. Já tomu budu muset vzít na svá bedra. Jo. Věk už na to mám. To jo. Teď se znám s váma, takže bych měl i ten myšlenkový trust. Měl byste myšlenkový tok, Xaver. Já bych vám psal projevy, ale... Vy byste psal projevy? Já jsem trošku myslel na pana Svěráka. Píše dobře pan Svěrák. Má povídky krásné. To si nechte točit videa. V tom je nejlepší. Jo. No ale myslím, že bezduchý to slovo tady pan poslanec Reichl trefil dobře, že? On je, Xaver, bezduchej od začátku. Bohužel, on je prostě lampasák. Tak to je, mě by to nevadilo, kdyby zůstal v armádě, tam patří. Tak proč ne, ale prezident prostě na prezidenta nemá. To víme. Tam to chce nějakého politického ducha a přemýšlení. Na druhou stranu, pane Holče, on tam stál za tím řečnickým pultem, když jste si to pustil bez zvuku, fakt dobře. Jako opravdu, jako Sean Connery v nejlepších letech. To bych neřekl, já mám Sean Conneryho rád, tak to pozor. To ne, tak řekněme třeba Petr Haničinec, jo, ale Sean Connery ne. Tak Petr Haničinec to byl nejlepší Bond. Petr Pavel nemůže být Bond. Bonds spíš. Co? Bonds, to byl Bonds. Tak to ne, ale tak pak si ale řekněme, že chceme prezidenta, aby nic neříkal a jenom dobře vypadal. A můžeme to napsat do ústavy. No. Já bych dokonce zakázal, aby něco říkal. V tom případě ne. No, pane Holče, ještě mi vysvětlete vy jako ten reportér a novinář a komentátor taky. Jo, komentátoři, královská disciplína, novinaři, to jsem četl. To já teď jsem se rozhodl, že budu komentátorem, víte. Příště už možná budu sedět tam. No.
jak je možný, že ho to nenaučili přečíst? Plynulé, hezky, protože to v sobě pauzama. nemá Xaveré. Každý v sobě máme něco, ne? On to v sobě nemá. On má v sobě buzerplac. Tam se nerecituje úplně, ne? A dobře, tak Jezevčíka naučíte lecos třeba. I když to v sobě nemá. Pejsci jsou pejsci, Xaveré. No ne, tak byli politici a političky, kteří to také v sobě neměli a byli předsedkyněmi poslanecké sněmovny. Někdo do nich něco nalil, že? Jsem rád, že to říkáte, Xaveré. Podívejte se na... Projev je přehnaný slovo. Na šéfa Senátu Miloše Vystrčila. I on přednes projev svůj, on si je točí sám. On v něm vždycky bouchnou saze na Vysočině, když je nějaký svátek a má potřebu něco sdělit. A kde to bylo? Někde to najdete na nějakým, podle mě, ruský verzi YouTube nebo něčeho, nebo čínský. A protože on je, jak se říká, kolaborant, ne? Teď. To je takový oblíbený slovo. To se říká. Ale on to taky neumí přečíst a když se na to koukáte a posloucháte to, tak je vám toho člověka líto a říkáte si jenom, proč, proboha? Miloši, proč? Tlak dostaneš i tak. Přesně. No, tak to bychom měli vyznamenání. Poslanci vznikající vlády podepíší závazek, že budou dodržovat ujednání koaliční smlouvy. Aby ne? Tomuhle se říká konstatování zřejmého, ne? No. Já nevím, co nám ten titulek sděluje vlastně. Je to zpráva? No, to, že každý poslanec, já nevím, jestli to tak v minulosti bylo. No jasně, já znovu se vracím ke Zdechymu. Vidíte, jak ten duch Zdechyho tady s náma je? Od té doby, co jsme obdrželi jeho básnickou sbírku. Tohle, on říkal, že dezinformace je opak informace, ne? Památně vám tady z mýho místa to řekne, tohle křeslo pamatuje, ne? Já bych si toho měl vážit víc. No a tohle to je opak informace, ne? Podle mě. Ne? No tak já hlavně nevím. Ono se to v médiích psalo s takovým tónem, jako kdyby k tomu ještě podepisovali směnku na 5 milionů. Že... A když měli podobné úmluvy ta končící vláda, jejich, tak to bylo dobrý, ne? No a je to teda špatně, když podepíší závazek, protože co to je ten závazek? No je to normální věc, ne? Že prostě, když uděláte koalici, tak se zavazujete, že budete prosazovat jednotně, společně její program, na kterým se... A to podepíšou na papír nějaký, nebo na to bude smlouva s každým? To už je, já nevím, jak se to podepisuje. Asi to možná podepíšou všichni, no tak to... Víte, co mě leží v hlavě? Jestli je tam nějaká sankcička. Tam není, víte, že tam není sankce, jako, že by třeba šli do krytu, když by někdo rebeloval? Nebo pokutička? Tak nikdo neví, co se bude dít, že jo? Jasně, že ne. Jenom mě ten Babiš, a to je podezřelý, pane Holče. To je tak podezřelý, on je úplně v klidu. Já to sleduju, ještě ten okamžik, jak on dává to vyžrat těm médiím, že ráno si sedne u těch vajíček nebo a natočí to video. Natočí to video a když po něm něco chtějí novináři, on říká, podívejte se na moje video. To je skvělé, že to dělá. To je inspirace Trumpem a vlastně novináře úplně znesvětíte, protože zbavíte ty jejich sebedůležitosti. No. Tak jak to bude do budoucna? To až to pochopí někteří další politici, tak do televize bude chodit jenom pan Zdechovský a pan Jakub. Já si myslím, že tam nebude chodit už nikdo, že tam bude, ale doktor Moravec bude pokračovat dál samozřejmě. No, ten nemůže skončit, ne? Vůbec. Neberte slovo boží nadarmo. Právě, a to bych vás poprosil, kdybyste na to mohl dohlídnout tam z vaší funkce. Kontrolní. Na to dohlížím. To je moc dobře, no. Takže udělali to chytře, že prostě média z toho úplně vyloučili a vidíte tu jejich zoufalost, jak jim nedali žádný konflikt teď. 2 týdny v podstatě a oni se někde honějí, čekají na ně s kamerama u dveří každý den ráno, každý den večer a ono nic, že jo, žádný konflikt pořád. No a není to divný? Není to ticho před bouří, jak se říká? Tak uvidíme, s čím teď půjde Andrej Babiš na hrad, ne? S jakýma jménama? S jakým programem zhruba? Bude tam ten závodník, myslíte? Může tam být závodník,
Petr Pavel říkal, že chce dohlížet přeci na nezávislost těch médií, který jsou jeho, který mu slouží, justice taky prej. To se mi líbí. Tak uvidíme, no. To se mi taky ale líbí na druhou stranu. Jo, já bych mu připomněl třeba Martina Půtu, hejtmana Libereckého. Jo, jasně, ale nezávislost médií je co, prosím vás? To on neví, tomu tam napsali, jako, no, že... právě, no. To je to. To víme my dva, co to je nezávislost. Ale on ne. U nich je to většinou, já to řeknu, nezávislost na realitě a rozumu. Dejte Ukrajincům tomahawky, rozstřílí ruský průmysl a zavedou tím sankce za nás, říká Votápek. Prosím vás, a já jsem roky měl toho Votápka za velmi chytrýho, seriózního No to snad ne, člověka. Já odcházím ze studia. No, já jsem s ním dělal takový povídání ke konci druhé světové války při nějakým výročí. Bylo to na Staroměstském náměstí a to se tam vysílalo z takové budky. Chodili lidi okolo, venku byly televize. Fakt zajímavý. A to bylo před rokem 89? Ne, to bylo, nevím ke kterému výročí, ale bylo to víc než 10 let určitě. A on tam mluvil velmi dobře tenkrát. Ale toto je blabol. Štěstí, jak se že i na něj padla ruka spravedlnosti voličů a skončil. A mně se líbí, že komunista, který opravdu jako byl komunista i hluboko do 90. let, nechtěl se toho vzdát, přednášel komunismus a marxismus, leninismus, absolvent VUMLu, takže teď je takovýhle borec. Já mám pocit, že tím tomahawkem on už teda schytal do hlavy, ne? Podle toho, co teď říká. Rozstřílí ruský průmysl a zavedou tím sankce za nás. On je... Víte, co je... Já ale mu děkuju za jednu věc. On je fantastickým důkazem toho pokrytectví médií, že když stojíte na správné straně, jakože pro ně i takovýhle starý pirát stojí na správné straně, ale je to bejvalej komouš, absolvent VUMLu a tak dál, tak mu pořád budeme dávat prostor pro to, aby říkal takovýhle nesmysly. A to jsou i další. Takže já myslím, že všichni rozumní lidi vidějí vlastně ten kontrast toho, že když to řekne někdo takovýhle, tak u něj vůbec nevadí, čím byl a co hlásal. No, on vlastně, na mě to tak působí, že v tom titulku říká, já chci pořádnou válku rozpoutat. A nejen takový šmrdlání na Ukrajině. To mně tak přijde. Jo, ale tak teď on tam může vyrazit. To je povolený. On se tam může přihlásit bojovat za ukrajinskou armádu. Jo, může. A může ten ruský průmysl rozstřílet. Já v něm vidím jako budoucího generála, válečného hrdinu. Vy ne? Podívejte se na to. Trošku gaučovýho, ne? Trošku, no. To je typický gaučák. Víte, my vlastně tomu šílenství kolem války na Ukrajině v Česku musíme poděkovat za jednu věc a to, že vlastně vidíme, co to najednou v lidech dokáže vzedmout. Pojďte se na herce Vetchýho, ten kam přijde, tak tam pouští drony nějaký a podobně. Máme tady raketu nesoucí jméno Dany Drábový. Takže já vlastně musím poděkovat, že se nám to stalo a že je vidět vlastně, jak to dokáže vzedmout ve společnosti opravdu absurdní formu šílenství v lidech, který to myslí vážně. Češi jsou proti euru, ukázal výzkum. 1/4 lidí je navíc proti setrvání země v EU. Oni nechtějí euro, lidi. No tak to za první. Jaká náhoda. Jaká náhoda, ale já teda 1/4 lidí je proti setrvání země v EU. To jsou antisystémáci. Já bych je teda já bych po nich šel. Jmenovitě a já bych jak by řekl ten Foltin, svině. Svině, šmejdi a co s nima? Vyhnat je ze země? Nebo co myslíte? Vykopat příkop v první chvíli. Tak, a pak je tam zahrnout, ne? Pak je tam zahrnout. Já vůbec nechápu, jak si to někdo dovoluje mít takovýhle názor, ne? A vy chcete euro, pane Holče? Já euro nechci a musím vám říct, že už... Já bych měl, kdyby bylo referendum o našem členství v EU znovu, já vlastně ho jakoby nechci, i když vím, že do našeho systému patří a proč ho neudělat, že já už bych tam musel volit opravdu proti. Jo. A to jsem v tom prvním volil za naše členství. Ale vemte si v médiích,
jaký znovu jako propuklo šílenství, že vlastně ty novináři, kteří se zaštiťují furt tou demokracií, což znamená pluralitu názorů, tak vlastně nedokázali připustit, že pro demokracii je správný naopak, že jsou tady strany, které zastupují lidi, kteří si myslí a chtějí, aby jsme nebyli v EU, a že to tak má být, a že naopak do totality patří to, že jako se připouští jenom jediný názor správný. A fakt tahle 4letka ohromný poučení, jak měli komouši z krizového vývoje, tak já vlastně za tu 4letku s Fialou děkuju. Pro mě je to znovu jako návrat tohohle, jak se najednou může společnost i média a politici zbláznit. Tak já to vaše nadšení nezdílím, já za ní neděkuju. Já jsem se i trošku ironicky, jo? No já vím, ale aby to tady zaznělo a doufám, že teď budou věci jinak, pane Holče. Líp. Líp. Já myslím, že žádná vláda nemůže být horší, než tahle, která končí. Tak to je na druhou stranu dobrý výchozí bod. Je, protože to nemůže být horší, ne? Prosím. Jasný. Jsem rád, jsme na konci. Dobrý, to uteklo, pane Holče. Tak já se těším na příště. Na vás vychází paní Alex. Se můžete těšit. Tak to já už se těším, Xavere. Tak jo, nashledanou. Naschle. Podtrženo, sečteno a naším hostem byl dnes Petr Holec.